s pětkou dali hit a David Liška v jejím sedle, zelený dres, světle zelená, tmavozelená barva stáje cardboard. A už zbývají pouze dvojka Lady Sophie a sedmička Rabbit Kalsty. Sedle Lady Sophie Milan Zatloukal, na Rabbit Kalsty Jiří Chaloupka. Klisny v boxech. V tomto okamžiku byl pátý hlavní dostih dnešního programu 19. memoriál Harryho Petrlíka, cena první kategorie na 1600 metrů pro tříleté a starší klisny odstartován. Velmi kompaktně odskočilo sedmičlenné startovní pole, nakonec se vedení ujímá zvnějšku odstartovavší Rabbit Kalsty, na druhé pozici pak následuje na bariéře Lady Sophie vedlení třetí Zarianka, na čtvrté pozici je tam schována vzadu Solemína, na páté pak následuje Dali Hit, na šesté příčce průběžného pořadí je tam u bariéry Salas Trains a pole uzavírá společně s ní Laska. Aktérky se po první šestistovce dostávají na začátek Lahovického oblouku. V čele dostihu pracuje Rabbit Kalsty, zástupkyně stáje Rabbit Trhový Štěpánov v sedle s žokejem Jiřím Chaloupkou. Na druhé pozici kilometr před cílem teď Solemína, reprezentantka stáje Bokabau pod amatérem Matyášem Lukou. Průběžně třetí je tam Dali Top ze stáje Cardboard s Davidem Liškou 800 metrů do cíle. Klisny jsou v polovině dostihu. Na čtvrté pozici se teď objevuje zvnějšku zrychlující Laska, pátá tam drží vnitřní stopu favoritka Zarianka, na šesté pozici je to Lady Sophie a sedmá Salas Trains. Klisny ve finiši, posledních teď už 500 metrů do cíle dnešního vrcholu memoriálu Harryho Petrlíka, v čele dostihu je to stále Rabbit Kalsty, na druhé pozici za ní se teď objevuje Dali Top, vnějškem zrychluje Solemína a ve vnitřní stopě vede Radek Koplík favoritku Zarianku. Posledních 300 metrů do cíle, stále je to Rabbit Kalsty v čele dostihu před Dali Top, Zariankou a Solemínou, pátá je tam Laska, poslední dvoustovka do cíle, teď je to útok Dali Top středem dráhy, za ní je tam Zarianka, ale stále je v čele dostihu Rabbit Kalsty posledních 50 metrů a už je vítězkou Rabbit Kalsty, první, na druhém místě Dali Top, třetí Zarianka, čtvrtá Solemína a pátá Laska, to je doběh dnešního hlavního dostihu. No a trenér Alan Petrlík se bude radovat dvoj či vícenásobně, protože poprvé zvítězil jeho kůň, tedy jeho svěřenkyně, v memoriálu pojmenovaném po jeho otci. Rabbit Kalsty, reprezentantka Rabbitu Trhový Štěpánov, je svěřenkyní Alana Petrlíka a v sedle měla jockeye Jiřího Chaloupku. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli pátého dostihu. První místo číslo 7 Rabbit Kalsty, druhé místo číslo 5 Dali Top, třetí místo číslo 4 Zarianka, čtvrté místo číslo 6 Solemína, páté místo číslo 3 Laska. Prosím pozor, klisna číslo 7 Rabbit Kalsty byla vybrána k antidopingové kontrole. Číslo 7 Rabbit Kalsty na dopingovou kontrolu. Yeah.